Tak, já si myslím, že jsme začali výborně, jsme dali ten prvý gól a potom jsme se, myslím, zbytočně zatiahli a bol tam ten tlak Olomouca a nakoniec toho bolo to vyrovnanie a škoda, škoda, ale tak potom sme začali hrať zase a dostali sme gól na 2-1, ale sme radi, že sme to uhrali aspoň do remízy a na konci si myslím, že sme mali aj dobrý tlak, kde sme ešte nejaký gól mohli dať, takže a myslím si, že tá remíza je asi zaslúžená. Se vrátím k tomu začátku, ten váš gol, parádní gol, jaká nacvičená situace na hry? Ne, tak já jsem strašně čekal, že ta tam lopta přijde a přišla, takže jsem velmi rád. Hlavně jsem chtěl trafit bránu a podarilo se mi to, takže jsem rád, že mi to tam konečně padlo. Zhrne to hodně sebevědomí, takovýhle rychlý zásah, vlastně téměř první kontakt s míčem, asi se nepletu. Tak určite. Myslím si, že pre hráča to je asi tá najlepšia vec, potom to už ide samo. Bod nakonec berete s ohľadom na průběh zápasu? Tak do každého zápasu ideme s tým, že chceme vyhrať, že chceme 3 body, ale tak keď nemáme 3 body, tak aspoň remíza. Hlavne, aby sa neprehralo a tá tabuľka je veľmi vyrovnaná, takže treba zbierať body každý zápas. Ještě se tam na jeden moment zastaveného času, kdy tam mohla rozhodčit červenou kartu, jak jste tam viděl ten zákrok? Tak já jsem to až tak dobře neviděl, bo jsem byl otočený, ale tak už keď raz vyťahne červenou kartu, tak myslím si, že jako já jsem ten zákrok neviděl, takže moc to nechcem rozoberat. No, po tom zákroku se tam pak strhla taková vela, se tam strhal s nějakým hráčem, ale pak se tam stalo ještě příšer z Olomouckých zadů a nějak tě chtěl potkat, nebo tak to aspoň vypadalo s tím, No, tak já jsem viděl, že jeden hráč Olomouca kopol loptu ještě do našeho hráča, který ležel na zemi, tak jsem se za ním rozběhl a zo zadu ma někdo chytil a začal škrtit, tak nevím ani, že kdo to byl a nevím, já jsem se pýtal rozhodce, či to je normálně a povedal, že on za toto, že oni za toto nezodpovědají, tak teraz nevím. Ty jsi na jaře nastoupil úplný po návratu Slovanu k základu, tak jak jsi byl spokojený, nebo jak jsi zatím spokojený s tím druhým působením ve Slovanu? Tak, já jsem hlavně rád, že jsem se vrátil a jsem spokojný a jsem rád, že jsem dnes nastoupil v té základné zostave a verím, že sa v nej udržím čo najdlhšie a že budem pomáhať mužstvu a hlavne tými gólmi a že budeme vyhrávať.